případě neobsluhovali sami, ale požádali mě a já vám v tomto směru ráda vyhovím. Naše cesta budeme dělat každé 3 až 4 hodiny přestávky dle možností. Příště budete moci protáhnout rojci na toaletu. Pro přestávky budou zhruba 15 až 20 minutové a vždy předem ohlášeny. Tady v Haverdalu strávili Neky, Silva, Martina a Libuše Rocoviáková 2 dny a my tady asi 8 km nad ním a to v Steninge. Jak se to jmenuje? A bylo to fakt moc pěkný. A tady jsem bydlela já v Jettinge, což je docela daleko od toho Amsterdru. Tady jste byli vy u Anity, tady jsme byli my na Summerhouseu a tady jsem já bydlela v Jettinge. A tady jdeme dolů, teď jsem momentálně tady na moři. Jen do Kronenburg a po dálnici dolů. A tady je se Běcer. Nejspíš, já bych si měl říct tady sem. Kde to je? To je Slokance? Tady. Já myslím, že to je. Já myslím právě, že ne tak jsme právě nejeli.